Ty vole, chceš. A diváci to vyskají, protože nikdo to už nemá. Nedíváte to zrovna. Ne, to je pravá. Tu mám kapři, fakt nevolá. To mi nechce říct, co být. Neutrální. Jo, tak to je. Ještě to tak. Jo, jo, jo. Dobře, jenom jsem chtěl toto. Jo? Tak, půjdeš aj tak. Kuvalé se. Víš proč to? Ale co to bylo, já jsem posledu, vole. Co to tady? Tady, na to víš? Paťo, ještě vyplz? No. Proším, vole, nech to. Dobré, dobré, Paťo. Jo, dobrý kameraman, vyfoť ještě něco. Hned, či to já píča mám blízko? Pojďme, pojďme blíž, vole, co jak zařvu. Já my máme takový skoro z těch to komentování, píčo. Mně to tady škodí. Fur fotím, jo? Proč to stalo na kopřivě, vole? To mě tak nikdo. Na gravitace to je co? Pojď, šurc, to zbalí. Hej! Hej, Peco! Máš tam foto, vole. Pakujem to. Počkaj, vyfotíme hřiště. Jo, vyfoť, vyfoť. Takže. Vyfoť všecko. Tady mám nějaké ty... Jedna strana. Uhni! Vyfoť a ty kokoty. Tak. Fotí. Tak. Máš to. Dobre, díky to.